Nazdar lidi, mé jméno je Kuky, já jsem tam u dalšího videa a v dnešním videu, jak jste si z názvu už mohli všimnout, se mi podařilo dost dobře vytrolit dva nějaký kamarády na tomto serveru a už mám teda za sebou, bylo to jako mega úžasné, takže doporučuji se dodívat až do konce. Tohle to video každopádně vzniklo ve spolupráci s Kastrolcraftem. Jako každou spolupráci se serverem jsme vám opět domluvili, že když se seka připojíte a najdete tady nějakou moji postavičku a klikněte na ní, tak se můžete automaticky přihlásit do soutěže a za všech přihlášených se vylosujou tři, které dostanou na celý týden VIP zdarma, což si myslím, že je sakra dobrý. Ta moje postavička vypadá asi nějak takhle a je tady na spavnu někde, takže určitě můžete hledat. A to najdete, tak se stačí akorát jednoduchým kliknutím prostě přihlásit a budete teda zařazeni do soutěže. A čím vy se budete hrát, tak tím větší šanci máte, že to vylosuje právě vás, protože budete aspoň napřímo, kdyby vás to vylosovalo. Každopádně na tomto serveru pořádají pravidelné každodenní eventy, hodně se o to starají, mají si velký plán, dokonce tady plánuju zabudovat i příběh. Občas se sebka chodím zahrát, takže určitě můžeme zahrát i spolu, můžeme se vyfotit, pokecat a takhle. A mě už nezbývá nic jiného, než vám jenom popřát příjemné hraní. Jste měli celou tomu na obrazovce, takže doufám, že se připojíte a zkusíte najít můj v vozovkách poklad nebo postavičku, díky které se přihlásíte do soutěže a tím pádem aj zúčastníte o 7 dní VIP zdarma. Takže jo, už jde si videjko a fakt stojí za to se lidi až do konce. Tak jo lidi, právě jsme tady našli s majitelem, on mi tady psal, ať dám port a že to tady vypadá dost podezřivě a teďka mi už jako píše, jestli jsem tady. Takže tady jsme jako našli dost podezřivě hráče nakonec a fakt mě zajímá, jestli to fakt ještě, protože řekněte mi, který idiot by si tady nechal postavit prostě diamantovou cestu se zlatem a tak počkej, co tady máme? Ježiš, to co se tady je? WTF, co to kurva, to je za barák? WTF, tady má nějaký doly. Počkej, kde jsou? Já nevím, jsou v dolech nebo? Podle všeho by tady tyhle z těch hráči jako měli mít X-ray, tak počkejte, já se zkusím. Jo počkej, jo, oj, tady jsou. Fáně, jestli budou jako nějak nenápadní nebo. Jak vidíte, tam mám tady jakože sám nainstalovaný X-ray, takže pokud jakoby fakt oni X-rayou, jak se jmenujou? Si nevšimli, vypadá, že v pohodě. Ta sváně, jestli budou jakoby nějak. Protože ono to vypadá, že oni se tady kopou přímo jakoby. Tady měli, tak tyvo, já nevím. Tady jsou diamanty, tak schválně, já se k ním půjdu. To mě fakt zajímá, až se k ním půjdou. Počkej, co má třeba? Co má on za to, za věci? On má... What the fuck, on tady, počkej, tak já mu je zkusím sebrat a schválně co udělá. Ne, bojíš se přímo těm diamantům. Ne, tak to mi neříkej, že oni... Počkej, já tady zkusím... Nepřišlo mi to divný třeba. On se ani nevšiml, že jsem mu sebral těch 56 bloků diamantů. Já mu to dělám creepera, protože ono to fakt jako vypadá, že jako hodně hackujou, jo. Jako nechci nic říkat, já jsem night vision. Tak schválně, jo. Tady nejblíž má redstony, tady se nemá jako... Jestli se prokopu přímo tam těm diamantům, tak si je pořádně užiju. Oni celou dobu je tady sleduje ten majitel s a týmem. A celou dobu je tady je prostě jako sledujou, jestli dělají prostě nějaký jakože lumpárčiny tady, jo, a vypadá, že oni fakt hackujou. Takže mě jako přivolali, že jo, a kde se dělal ty staky? Hej, tam možná se už baví o tom diamantu. Lol. Některé jsou v tu... Bože! Já jí zkusím vytěšit ty diamanty a schválně, jestli... Co budou říkat. A dám jim tam creeper místo toho. A tady dám dalšího creepera. Teď mě trošku poškádlím, ať jakože nemá jako to. Co je? To jsou asi jako nějací dva kámoši, jsem tak jako pochopil. Podle mě to nejtuje, ty ježiši. Oni se teďka na sobě naštvali, no to je jedno. Počkej, oni, co dělá? Ježiši. A já teďka nevím. Oni se jako vážně prostě navšimají toho, že já jim tady přijde přednostem ničím diamanty, jo? Co to svoje co, že ne teďka? Hej, co je? Já mu tady seberu ty diamanty. Mizí mi tu materiály, to jsou idioti. Jsem si tak na 90% jistý, že prostě oni hackujou, takže... Nevím, poslední šanci, tam jsou další diamanty, jo, tak schválně, jestli po ně půjdou, tak si teďka pořádně vychutnám, protože není možný, aby... Tady je, jak tady je rest, počkej, oni fakt... Oni fakt přišli do toho restonu. Hele, počkej, už je tady admin, tak schválně. To se dělá stranu, bo oni fakt jdou přijde pro ty diamanty.
Hej, on šel fakt přímo, počkejte. Ono tam zazděl. Dobře mu tak. Počkejte, já mu tady dám ještě taky lávu. O, on fakt umřel. Tady tomuhle tam lávu. Jo. Neviděl mě, doufám. Už si něco myslel, že někdo trolí. Tak snad půjdu zpátky do baráku. Ok lidi, už nějakou dobu, minimálně to třeba tak 8-9 minut, tady již pořád šmejdil a takhle, ten týpek se na ně už zpátky teleportnul, že ten Matěj, nevím jak se jmenuje, už tady dělá nějaký, I don't know, takže tomu seberu jo, protože si to nezasloužijou. Tak schválně. Jo, on tebe se ty to si děláš, počkej. Bedrock, on jde přímo pro ně, to mi neříkej, že je to jako legit, okej. Tam dám takhle to. Tak, a máš to ty k***a. Viděl jsi to? Jo, už si potom zaspíšou. What the fuck? Jako lidi, řekněte mi, že tady tohle prostě není jasný náznak hackerství. Nebo prostě xerství. Jo, tady to by asi jako mohl, teoreticky víš, že to prostě jen tak našel. A tam, kde jsou další diamanty? Tamhle jsou další diamanty. Kde je ten druhej? Už jsou spolu, tak schválně lidi, jo? Co budu dělat? To pak má v inventáři, má u sebe ty diamanty, takže ty mu seberu. To můj... Kde jsi sebral sakra tady ty věci? Já je vidím, o, jako vážně si vpíšel... Já tam zase nějak nenápadně půjdu. Takhle vedle nich, trolala. Kde jsou tady takhle? A dám tam místo toho... Kde jsou? Jo, to už jdou. A dám jim tam místo toho creepery. Na to neuvidím, tady mě nebyli. Snad se to neuvidí. A počkej. Spáně. Oni tam fakt jdou. Oh. To jim jako nepředivný, že tady cest... Spavner? Tak je idiot, počkej. Já tam nemůžu hitnout, halo? Uj, to spadlo, to jsou idioti. Asi bych řekl, že se trošku posrali, ale... Tady vypadá, že tady furt jenom těží, jo? Na úrovni 5, tak jsou normální. A hej, tak já se fakt zjistím tady, oni jenom prostě dělají, že... No, ukažte se, jenom uhlí. Ukaž, co tady mají za to. Hej, prosím, neříkejte mi, že byste takovouhle cestu dělali, kdybyste prostě hráli jen... Stále vás sleduju, opovažte se něco udělat. Hej, neříkej mi, že report... Hej, jestli fakt jde tady pro tyhle diamanty, tak vám říkám, že už to fakt není možný. A moji papa jedou, to si děláš. Ne, bože hoši. Já mám tady, co mám tady tohle z toho. Šup, krumpáč mu vezmu. Zase budu dám zpátky, aby se neřeklo. Seberu mu ho. Jak kdyby to trvalo dlouho. Já musím zkusit takhle ten... Žup. Já mám teďka zpátky. Slyšel jsi o herobr... Ježiši. Protože jsi... Ježiši. Tam si udělali nějakou základnu, tak počkej, tak smáně se sem kapu jdou. Tam jsou golbo... Počkej, oni jste všimli? Počkej, já mám nápad. Já takhle dám vchod přímo. A řeknu, že jakoby... Jo, počkej, tady... Herobrine. Sídlo. Na tohle, jestli skočijou ty vole, tak na to už fakt končím, protože to fakt jako... Oh shit. Oh, to tady byli ohně rychle, protože nemá věci. What the fuck? Já tam nechci mami. A schválně, co budu dělat teďka. Nás to zavřelo, ne? What the fuck? Kámo, tak to si děláš. Snič to, dobře, jak chceš. Začneme mírně, jo? Já si takhle vezmu tohle z toho. Tak to jenom hodně rychle. To mi neříkejte, že fakt jako... Nevidím je, doufám, že ne. Dobrý, v pohodě asi. Oni tady někoho portli. Co tady děláš? Šupy, běž pryč. Čka, tak jim tady dáme asi víc skeletonů, ne? Ať se jako nenudí, jo, přece jenom... Chápete? Jestli jim tohle nepředivný, tak už si fakt jako... Třeba si budu myslet, že to jsou jenom bugy, jo, ale... Sakra, já jsem to nechtěl vzít. Jo. Bože, hej, lidi, já se fakt omlouvám, že to jako nějak nekomentuju, ale já to strašně teďka prostě to prožívám a užívám, jako, protože tady tohle to je... Já fakt nevím, jak jinak trolit, jo, takže prostě asi to nechám už jenom... Že jako... Herobrine
prý. Tak, schválně na to zareaguje. Ten to není úplně, ale já si budu asi tady tohle teďka užívat, protože to mě, ten vypadá jako o dost líp. Kde, kde, počkej, on je tady, takže když se bude kopat semka. Tak se prokope přijmu na lávu. Už nebudu hackovat. Lol, lidi, on to odpojil. Mně to píše, že je offline, takže on to musel odpojit už. Já jsem fakt doslova nemusel ani jako, dá se říct, já jsem dal pár kliprů a nic, nemusel jsem ničil to. A udělal jsem nějaký blbosti a on si fakt myslel, že prostě... Ach jo, bože. Lidi, já si myslím, že tady tohle je ten nepovedenější trolling, který jsem udělal. Já doufám, že jsem takový trolling líbil. Pokud chcete víc takové trollingu, tak dejte like a určitě naštěte tady ten server. A i když máte dole v popisku, můžete teda pořizovat můj merch. A zanechajte odběr, pokud jste tady nový, zdejte tady tohle vypítko. A u dalšího videjka zase čus a tohle z toho. Oh, bože.